Tohle nemohu dělat normální člověk. Leopolde Hilsnere, zatýkám vás pro vraždu Anežky Hruzové. Jsem tady, protože nevěřím, že jste vrah. Vás roztrhají a Hilsnera pověsí. Proč ten soud vlastně je, když už mě odsoudili? Premiéra dvoudílného filmu. Profesore, jsem přišel požádat o pomoc. Podle skutečných událostí. Že si nezůstal ve Vídni, pan profesor Masaryk. Zločin v Polné. 31. ledna na jedničce.